Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 37. dílu ze série Hunter Story Koketnice se v Ice Wolf, Ice Online, jak chcete. A jsme teda u 37. dílu, zase někdo spamuje něco, nějaký dunk, a nejdu teď dunk. A rozhodl jsem se, když kdo mě píše, ale teď s nikým psát nebudu. Rozhodl jsem se, že teda dneska si musíme jít vycvičit dual talenty, protože já jsem na to zapomněl. Pardon, omlouvám se teďkon, že jsem takový zmatený, ale já jsem musel tady zapnout stopky a minulý díl jsem vlastně zapomněl se cvičit dual talenty, a pak jsem na to mohl zapomenout. Ten laborec se mě teda ptá, odkud mám tu kočku, já mu napíšu čau, stv. Tak, a už prosím neotravuji, a to dám teďkon čas, protože natáčím let's play. Jdeme si vycvičit dual talenty, jdeme tady za Goblin Trainerem, protože Goblin Trainer nám bohatě stačí. Doufám, že se to nebude účtovat velký poplatky. Ne, to by samozřejmě neměl. A co já vím, jak to tady funguje. Teda super, mám už teda 100% mounta, což jste mohli vidět v minulém dílu. Protože vlastně jsme si ho šli vycvičit, ten díl teda nebyl moc sledovaný, což ale vůbec nevadí. Že každý díl má vždycky jinou počkat, ten díl právě že byl sledovaný, ten předtím nebyl sledovaný. Jo, to se omlouvám. Tak to se omlouvám. Ten předtím díl nebyl moc sledovaný, nevím sice proč, ale tady ten právě jste už koukali. Takže za to jsem rád, takže díky moc za vaše ohlasy. A já si chci ale udělat to. Dual a stojí to 10 goldů. Ah, já na to nemám goldy. Tak to je hodně trapný. No nic. Když já to nemám goldy, tak to asi úplně nekoupím. Asi si musím poslat z hlavní postavy, to je škoda. Protože já dual talenty chci. Tak si musím poslat z maina. A teďko nevím, jestli to mám střihnout. Asi jo, střihnu to, protože než bych si je poslal, to by bylo strašně dlouho. Já si je pošlu, jak se ozvu. Tak jsem zpátky a doufám, že tady mám ty goldy. Jdeme se kouknu, počkat, kde je mailbox. Jo, tady máme mail, počkat. Jo, to je Telegram, to vypadá divně. Posun se to za té hlavní postavy. Bruš. A taky jsem chtěl, abyste jakože věděli, že prostě vlastně, že zatím všechny moje série jsou o tom, že vlastně expím, což v podstatě umí jakože každej. A chtěl bych vám natočit aj něco z PvPčka, protože vlastně hraju WoWko už docela dlouho a hraju převážně PvP, i když ob to tak moc nejpadá, nejsem v tom až tak dobrý, ale prostě hraju ho. A tak bych vám rád taky něco ukázal, co se týče 85. To se mě napadlo, že bych natočil takovou sérii, ale to se uvidí časem, protože vlastně teďko furt budu natáčet tohle, co to možná to už budu natočit dneska. Co mám, se slyšeli Messenger. A teďko povídat nebudu, ale to je jedno, už mám si dual talenty a teď zase kecám. A dáme si teda, počkat, co, activate, jo, musíme aktivovat. Tak je aktivujeme. Ahoj, Pete. Na dobu pěkně zůstal. A dáme si teda Marksmanship, protože Beastmaster se mi nějak nelíbí. A teďkon teda tady nechci moc vás zdržovat. Ještě zapnu zase stopky. Nechci vás moc zdržovat tím, že budu tady přemýšlet, co je lepší. Tohle stojí, že stojí mý fokus. To je pro Peta. Your ranged autoshot, critical hit. Pět mám taky fokus, tak to nepotřebuju vůbec. Jo, takže tohle a tohle si dáme. Třeba, či toho taky nepotřebuju. To mě nezajímá, jo, MPS, tedy šlo, to je myslím hodně dobrý. Je to lepší rychlost. Tedy šlo tu, tady to je na silence, takže to je prostě úplně parádní. Jo, se multishot target. Jo, tak to se bude hodit, až budu mít chimeru. Takže úplně nevím, jestli se to vám teď dávat ten talent. A jak tyka amece, že bleeding. Tak jeden z těch talentů si dám. Bleeding se taky dobrý. A teď ještě přemýšlím, co si dáme tady.
Truth od Auru si dáme a tady ten talent si dáme potom, až budeme mít chimeru, nebo já nevím, až potom někdy. Learn. Trošku tady pozměníme na té klávesnici dole. Však dohrajete úplně dobře Huntera, tak je prostě omlouvám za to, že to třeba hraju nějak blbě, jo, já nevím. To mě pak můžete poradit něco, ale já tady to je zatím jenom takový expení, který neberu extra vážně. Doufám, že by to mohlo být OK. Silencing, tranquilizing, jo. Takže co budu používat? Kde je dotka? Dotka, pojď sem dotka. To budu na expení asi používat. Silencing na šestce, no. Uvidíme, uvidíme. Jsem zvědavý, co od toho Markson mám čekat. Aha, já už tady nemám mounty, kurňa. Mountíci, pojďte sem. Mounti, kde jsou mounti? Tady. Swift. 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 A jdeme teda do Ferlasu, ať taky na vám ukážu nějaký to expení za dnešní díl. Zase nechci dělat ty díly extra dlouhý, hele, tady můžu jít taky, super, poštu nemám dneska, už mi nepsal nikdo, že mám mounta, to je super, ne, to byl minulý díl, jestli jste neviděli, ne, už vlastně předminulý, nebo minulý, já myslím, že minulý, že jsem tam, je tam někdo, jsem si myslel, že mě někdo psal, byl to, že mám riding, to je super, máme teda level teda už 40, což je taky paráda, už jsme rychlejší, už jsme trošku dál, ale díly začínají dohánět levely, jakože prostě to myslím tak, že mám level 40 a díl 37. Jo? Takže prostě až bude, kdyby byl díl 40, tak prostě už díly dohánějí levely. Tak. kam jdem do Feralasu? Kde je Feralas, prosím vás? Prosím vás, já jsem takový jako... Já nejsem úplně takový ten největší bovkař, že úplně přesně nevím. Jejda, to je daleko, co já vám budu kecat do té doby. No, utratil jsem za to goldy, už to tady štěrchalo. Kde je STV? No a tak my se tím odepíšem borcovi. Kde je STV? No tak kde je STV? Čekáte na Eastern Kingdoms, ne? STV tady. Jak mu to mám popsat? Pod Westfalem. Pod West... Je to pod Westfalem. Falem. Pod Westfalem. No, dá se tam jet. Vzduch, lodis, og. Tak. A když nenatáčím, tak nikdo neotravuje, teď musí někdo otravovat. To je hrůza. To je hrůza. Tak počkej, teď jsem něco chtěl říct, o něco zase přerušil. Tady ten talent si teda dám potom, protože pak to bude házet nějaký to Daisy. Jo, a chtěl jsem si taky už hodně oficiálně. Jo, dobrý. Se omlouvám, jsem četl zprávu, že jsem si chtěl, no to je jenom. Že teď oficiálně si chci už koupit ofík. Chci, ale nevím teďkon ještě kdy to přesně bude, ale chci, protože chci ještě do konce vodka, teda do začátku vodka VX5 na pandě 90, což nevím, jestli zmáknu, ale prej je to easy, takže nevím. Říkal to konkrétně Mildane ve svém videu, takže tady vidíš, že jsem se koukal, jestli se teda ty teď koukáš, že já pozorně sleduju tvé videa. A říkal, že je to jako jen, prej, že je to easy VX tu 90, takže bych si to zkusil. Nevím konkrétně co, a taky vůbec nevím, na jaký mám hrát Realmu, protože nechci Draktul ani Burning Blade z důvodu, že jsem slyšel, že tam není moc dobrá komunita, ačkoliv je česká. A teď jsem se omlouval, ale já teď jsem četl ty zprávy, nezajímá mě to. že prej ta komunita tam není moc dobrá a zase tam hraje asi jakože hodně z vás, si myslím, protože všichni chcou hrát tam, kde hrajou Češi. To zase jako chápu, ale prostě nevím, no, ještě uvidím. Chtěl bych zase na nějaký hodně dobrý PvP server, kde bych si užil luxusní masivní PvP. Krátce bojím, že třeba Realm Outland konkrétně, nebo třeba Frostmane, že jsou to takový ty už skill
Realme, jo. Že prostě tam hrajou takový ty hodně skill hráči, a když jste někdo, kdo nejste na 100% skillen, na 90, tak už se tam prej neuchytíte, ale nevím, jako. Nechci zase jako to, takže jsem chtěl původně nějaký takový, jak se říká, masivní PvP server, kde hraje hodně lidí, akorát je tam high a prostě se tam furt čeká, tak nevím, teď asi půjdu nějaký medium, nebo teda ne, právě, že tam není high, tam už je full. A já chci právě žít na nějaký asi high nebo medium. Takže uvidíme prostě, jak to bude. A rozhodně si chci to ještě předobjednat vodka, takže možná budu mít 90 instant, ale já si chci i vyexpit, protože si chci vyexpit v katazónách, dokud, teda pandazónách, dokud prostě to je. Ale jinak, nebojte se, normálně chci natáčet dál tady z ISU, akorát už to nebude. No, bude to v podstatě furt stejný, protože já stejně, když jdu natáčet na tuhle tu postavu, tak nedělám nic jiného, než natáčím, jo. Ale spíš byste teda ty PvP videa se dočkali z toho ofíku a z ISku taky možná něco, že protože tady už zase to mám takový zažitý, no. Ale jako uvidíme prostě, jak to všechno bude. Já bych si to chtěl koupit někdy, protože je to, tyjo, to laguje připadá. Někdy, abych měl ten, budu mít měsíc game time, nenapadlo mě, že bych natočil unboxing a to, až mě to přijde, ale nevím, hele, lidi, už mě nepište jako moc, takže ještě přesně nevím, jestli to tak vůbec bude. Takže uvidím. Ale byl bych rád, kdybyste mi poradil nějaký dobrý reál, chtěl bych hrát za hordu, akorát teďko mě napadá, že ono hodně ty reálmy jsou prej cross, což znamená, že tam prostě i když nehraje aliance na tom reálmu třeba, takže tam vidíte alianci, protože to prostě je spojené s nějakýma reálmama, že to jsou lidi z jiných reálmů. Což jsem teda nevěděl, ale nějak jsem se dozvěděl, nevím, jestli je to pravda, nejsem žádný odborník, ale určitě si myslím, že to zajímavý a hlavně možná by bylo a jedno, na jakým hrajete servu, když je to všechno cross. Ale nevím, zase třeba aukce a takhle. Prostě uvidíme, jak to všechno bude. Hlavně jsem teda chtěl. A nezabiju mě tam ajíci. Počkejte, já mu ještě odpovím. Nebo spíš. Je to možné. Je to pro obě frakce. Já jsem ještě něco říkal. Hele, tyjo, Ježíš, já už natáčím tak dlouho, ha? To není možný. Prostě už. Co to bylo? Někdo se vám vloupal do domu. To asi ne. Ježíš, já do toho funím, co z toho mikráku. Taky jsem přemýšlel, že bych si koupil nový mikrák. Protože ten můj už je takový na prd. A kdy mi vyhodí to, ať přesně. Ježiši, já to nemám náladu teď psát. Počkat, ne, tady už nemám konkluzivku. Já zkusím ten iMatshot. What the fuck? Co to je? Tomuhle se říká marksmanship? To se mi začíná líbit. What? Co to je? To je, kdyby si 85 reskillovala 15. Co to je? Ale teď, o co, že se mi to do třetíce nepovede? Oh, nehodlo se mi to, haha. Ale i tak jako, what, co to je? Jako, co si děláte ze mě srandu? Jde opek svině. Steady shot, pojď, můžu u toho běhat? Jo, aha, tady ještě nemůžu běhat u steady shotky, co vlastně. No, hele. Radši budu začínat bitvu tím iMedem. Nemůžu u iMedu taky běhat, nebo ne? Mně se to plete, protože v pandě myslím, že už můžete, ale nevím, nevím, teď si nejsem jistý úplně. What? Co to je? Umři, Hele, já myslím, že je na to ten nějaký ten hajzl, ne? Je to nějaký ten Aspect of the Wild? Fox. Jo, Aspect of the Fox na level 83, no tak tam, jestli se někde dostaneme, tak ty jo. To mě myslím budete. No, to nevím, jestli prostě někdy vůbec bude. Ale ty jo, what the fuck, ty první tři. To vypadalo to dost zajímavě, no, to musíme. Začíná se mi to marksmanship trošku líbit, akorát se bojím, že do PvP vás nikdo nechá to ani vykástit.
To je luxusní. A to jsou to levely 40 třeba, tady to je 39, ale ostatní byly 40. Ty jo, to je prdel. To je prdel tohleto. Jdeme dál na další questíky. Dneska mě to docela baví to natáčí, doufám, že vás to taky baví, protože mám nějak dobrou náladu, i když jsem ze školy znechucený, protože tohle je vlastně, počkejte, já teďka nevím, kudy mám jít. Tohle je vlastně první díl, který natáčím po prázdninách, všechny ostatní jsem měl už přetočený, ale vy to nevíte. A měl jsem je přetočený, protože vlastně jsem je vůbec nechtěl dávat na YouTube. Není to, že by se mi nechtěl, ale nebyl jako čas a takhle, takže prostě, což mi to štve, jako teďko, jak začíná la škola, začala. Da fuck, tady nic není, nikdo, nikde, nic. Když začala škola, tak prostě jsem měl teďka hrozných starostí, takže jsem rád, že se tak odreaguju. Let's play, doufám, vás to taky teda zatím baví. Ale teďko nevím, jestli tady jako mám dělat, když tady nikde nic není. Hele, tyhle si mám zabíjet, co? Tak jdem na to. Máme zase aimed shot. Ty vole, co to je, kolik to má crit šanci? 13%. Tak pošle furt takhle krytuje, to není možný, ty, to není možný. Nebo možná to má nějaký. Ty vole, ty jo. Takže jsem si tyhle talent nedal dřív, ale do PvP se bojím to používat, protože si myslím, že spíš to bude jako na prd. Že to bude prostě, než vás nikdo nechá prostě vycastit iMet, jo. Ale nevím, jak to prostě. Ty vole, to je luxusní, co to jako je, proč to furt tak krytuje? A ještě, jak jsem říkal o tom ofíku, tak jsem si chci hrozně moc twinkovat, ale nevím, jestli teda, jestli na ofíku to je třeba zakázaný, ale to pochybuju, protože jsem viděl strašných videí o tom. A zakázaný, nevím, to asi myslím si, že není. Ačkej, toho co na quest nemám, ale tak ho zabiju, protože dám všechny na jednu ranu. Pojď! Hajzle. A chtěl jsem právě, že twinkovat, protože mi to hrozně baví, mě strašně baví, že třeba prostě třeba za Rogunu twinkovat. Protože vy prostě dáte ambush a prostě všichni jsou hned dole. Ambush, a stealth, ambush a je dole. Ježíš, teď jsem se budem překlik. A to je prostě, mně to přijde úplně luxusní. Wow, jo. Takže prostě to mě hrozně baví twinkovat, ale pro ně musím samozřejmě zehnat něco pro začátek, nějaký ty živo věci a takhle. Začíná se mi to má, jak jsem očil líbit čím dál tím víc, ale bojím se, že to bude blbý na PvP, protože to bych chtěl tu chimeru, si myslím. Nice. To je luxus, to je luxus. A prosím vás, nehejtujte mě to za to, že jsem na to mysnulo. What? A já zrovna dávám trapu a on umře. To není fér. Ty jo, to Vovko mě nějak zaguje, já teďka nevím, o čem jsem to mluvil. Že mě baví hrozně twinkovat. Protože vlastně to prostě třeba si dáváte všechny na jednu ranu a je to strašná sranda, reskujete jinak hřbitově. Možná je to takový jako nubícký, ale mě to hrozně baví, takže bych chtěl určitě hrozně moc twinkovat. Protože mě to baví. Ale mám tady ještě zabít nějakého borce, tohohle borce. Ale uvidíme, spíš na ten začátek chci normálně hrát, jo, že bych prostě normálně, ježiš. Pojď trapa. Hajzle. Seš v trapě. A ty dáš aimed shot a je po tobě, haha. Ale jako uvidím prostě, protože zase na začátek jako hraní je určitě prostě blbost twinkovat, jo? Že prostě prvně se to všechno vyexpím a užiju a twinkou většinou lidi, kteří se nudí. A já myslím, že úplně nebudu mít čas na to se nudit. Ale nevím, no. Oh! To mě dává. F1. To mě dává na prdel. Jo, už jsem někoho zase nabral. Ty jo, já chci běhat u těch kástících spelů, tak je to úplně k ničemu. Ty jo, nemám ten multishot nějaký.
Počkej, zabil jsem ho, jo, dobrý. Dobrý, quest kompletní, paráda. Hele, ještě mám zabít nějakého Gordiny Hilguar. To není on? To nejseš ty, ale já tě i tak zabiju. Haha. Jak jsem ještě říkal, to jsem taky zapomněl doříct. Že... Počkat, jo, já nevím, jestli mám ještě vůbec čas. No, to je jedno. Že... Počkejte, mě to úplně vypadlo z hlavy, vy jste teď úplně napětý, říkáte si, jo, co teď řekne. Není to nic úplně super, ale je to, to co jsem už vlastně načnul jednou. Hele, tohle z toho potřebuju zabít. Kurňa, tak už to dořekni. Co asi teď říkáte, že jo? Hej, ale já fakt nevím, o čem to bylo. Jo, ať prosím vás vlastně nehejtujete za to, že jsem unešený z těch spelů. To I'm a shot, protože třeba je to úplně normální a vy si říkáte, ježdy, je to úplně normální, je to si to tady unešený. Protože prostě já jsem to teďka našel, no, tak jako, sorry, sorry lidi. Počkej, dej, já ho dám do trapy, pojď do trapy, kámo. Jo, a dám na tebe I'm a shot a budeš dole. Vát, ono ho to mysnulo. Nevadí, dáme další. O, jsem čekal, že to teda zabije, ale tak okej. Okay. Tak jo, jdeme za questíky, ukončíme díl, protože i když není to extra dlouhý dneska, ale rozhodl jsem si, že ty díly nechci dělat až tak dlouhý, protože fakt to lidi nebaví. Já nekoukaj to celý a vidím průměrnou dobu sledování, tak si nemyslíte, že to nevím. Takže jo, doufám, že vás stejně díl bavil. Já ještě teda úplně nebudu to také ukončovat také hned rychle honem, ale budeme se odezat questíky. Stíčky. Nevím, jak dlouho to ještě budu expit, možná ještě třeba 42, když to nedává už ty jo, té questu. Možná uděláme, no level asi ne, protože tady na těch levelech to není úplně tak jako super. Hele, počkejte, něco se, hele, já už můžu mail, ale nic z toho se mně nehodí, takže si vezmu tohle, protože to nejvíc prodám. Ještě jeden questík. A ještě jeden questík. No tak paráda, tyjo. XP se hrnou, protože máme Heirloomy plus nějakou tu guildu, sice slabý level, ale i tak nějaká guilda to je. A myslím si, že příští díl 41 na pohodu uděláme. Doufám, že se vám teda díl líbil, já jsem teda nešel žádnej důmky extra. Pokecali jsme si, když se vás to bavilo, tak budu rozhodně rád, když dáte like. Komentář, nebo odběr si nemáte, protože ty mě teďko super podporujete s odběrama. Stále mě nedostaje, což je úplně paráda, mě to ještě víc motivuje k natáčení. I když jsem občas líný a nechci se mi natáčet, ale to je jednou už prostě jsem lel dost a uvidíme se u dalších dílů. Čau, čau.